Dneska si ukážeme lokaci všech dárečků, které musíme pozbírat. Takže pokud chceš vědět všechny jejich lokace, tak se dodívej až do konce. Je super, že když zrovna začnu natáčet, tak tady za chviličku má přiletět Santa, takže třeba možná budu mít štěstí, no a získám Huge Snowmana. I když ty šance jsou zase extrémně malé, ale možná mi to padne, no a dneska budu mít štěstí. Takže chviličku počkáme na Santu, uvidíme, co nám dropne, no a potom se koukneme na lokaci všech 20 dárečků. Jinak pokud ještě nevíte, tak Santa se spawnuje co 4 hodiny. Teďka co natáčím, tak zrovna jsou 3 hodiny odpoledne. Takže se potom v 7 hodin nezapomeňte lognout právě do Pet Simulatoru, no a měl by tenhle event být znova. No a potom samozřejmě v 11 hodin večer, no a tak dále a tak dále. Tak no a máme tady Santu, takže jsem zdravý, co teďka dropne všechno, no a doufám, že teda dropne to Huge Snowmana. Ok, takže Santa letí zase nahoru, no a já si zase nic nedostanu, dostal jsem akorát samozřejmě nějaké gemy, no a tady tyhle gingerbread coiny. A upřímně ten Santa fakt dropuje strašně málo věcí, nebo spíš strašně malou kvantitu, protože jsem nedostal ani 1 bilionů gemů, no a možná tak bilion tady těchhle gingerbread coinu, takže to podle mě moc nestojí za to. Jediná věc, proč byste měli hantit tady tohle Santu, no a připravovat se do hry, když zrovna přiletí, je právě kvůli toho Huge Peta. No tak bohužel ze Santy jsme zase dneska neměli štěstí, ale my si teda jdeme kouknout na ty prezenty, na ty giftíky na lokace. Tak začneme úplně od začátku, no a to od Spam Worldu. No a první giftík se nachází tady v tomhle rožku, přímo tady v tomhle místě. Já už některé giftíky mám pozbírané, takže se nedivte, že tady nemám, no ale každopádně tady najdete hned první. Tak druhý giftík tady mám už nepozbíraný, no a ten se nachází hned tady vedle toho prvního, tady byl ten první, tady je ten druhý, takže se ho rovnou vyzvedneme. Tak už jich mám 5 z 20, no a dneska všechny dokončíme, no a jak můžete vidět, tak jsou docela v pohodě ty giftíky, protože nám dají docela dost boostů. Dostal jsem 6 super lucky, no a 8 ultra lucky boostů, no a potom samozřejmě ještě nějaké gemy a gingerbread coiny. Další giftík se nachází tady u téhle chaloupky, přesněji ve Winter lokaci. No a rovnou tady je i tenhle elfík. Pokud nevíte, tenhle elfík každou půlnoc změní svou lokaci, takže tím pádem není úplně jasná lokace každý den. Každopádně dneska do dnešní půlnoci máte tady tohle skřítka přímo u téhle chalupky, takže se ho běžte vyzvednout, pokud nemáte achievement. Já se ho vyzvednu taky, sice už ho mám, ale i tak mi dá nějaké boosty, no a nějaké gingerbread coiny plus nějaké gemy. No a samozřejmě si vezmeme ještě dáreček. Další dáreček se nachází hned tady za tímhle domečkem, za tou chaloupkou, no a to je hned u tady téhle čestky. No a můžeme si ho rovnou vyzvednout, je to tady ještě u teleportu do Tech Worldu. Další dáreček se nachází úplně na konci Spam Worldu, no a to je tady v téhle poslední lokaci, no a tady můžeme vidět ten dáreček. Upřímně to není vůbec špatné, protože jsme teďka pozbírali asi nějaké 4 dárečky. No a z každého nám průměrně padlo kolem 6 až 7 různých boostů. Takže když tyhle dárečky pozbíráme úplně všechny, což je 20, tak bychom měli mít okolo 300 boostů. A to není vůbec špatné. Další dáreček se nachází ve Fantasy Worldu, tady u těchhle portálů. No a můžeme ho najít schovaného tady za tímhle sloupem. Další dáreček potom najde jdeme ve Fantasy Worldu zase, no a to tady v Ancient Islandu a musíme se podívat tady za tuhle zroucenou budovu, nebo se to zakraje. Takže zatím celkem jednoduché, no a myslím si, že když jednou obejdete mapu, tak se to dá úplně v klidu najít, ale třeba některé místa, jako je tohle, už je trošičku složitější. Další dáreček máme v Candy Islandu zase ve Fantasy Worldu. No a to za tady touhle čokoládkou, takže si ho zase claimneme. Další máme v Hell Islandu, zase ve Fantasy Worldu. Tady je celkem dost těch dárečků, no a to za tady tímhle kamenem, takže si ho zase vyzvedneme. No a tohle by měl být už předposlední giftík v tomhle světě. No a teda úplně poslední dáreček ve Fantasy Worldu máme tady v Heaven Islandu, no a to tady za touhle čestkou. Další dáreček už se nachází v Tech Worldu, no a to hned
tady vedle Dark Matter mašiny. Nachází se přímo tady. Ten už jsem já claimnul, takže už ho tady nemám. Další dáreček se nachází ve Steampunk lokaci. No a to tady za touhle čestkou, takže se ho rovnou můžu vzít. Další dáreček se nachází hned za Steampunk lokaci. No a to tady u těchhle toxických barevů. A tady se ho můžeme vyzvednout. Další lokace ve Voidu. No a to hned tady za tímhle baráčkem, kde můžeme jít do hardcore světa. Potom tady máme Axolotl, no a ten dáreček se nachází úplně vzadu u té poslední čestky, takže zase si ho vyzvednu. Další dáreček se nachází v Pixel Worldu, zase úplně v poslední lokaci, tady za těma zlatýma tyho horama, nebo co to sakra je. Prostě nějaké zlato tady vysypané. Potom v Catworldu je hned tady za tímhle teleportovacím kanonem, takže se ho můžete taky vyzvednout. No a potom ještě u vstupu do secret lokace, takže to je můj poslední dáreček. No aha, už se mi splnil konečně tenhle achievement. No a za tenhle achievement dostanete tady tohle Rainbow Reindeera, takže to není nic extra, ale podle mě se to vyplatí jenom kvůli tomu, abyste získali všechny ty boosty. Každopádně ukážu vám ještě poslední dvě lokace, poslední dva dárečky. Jeden se nachází přímo někde tady v tomhle místě, úplně na začátku nové vánoční lokace. No a další se nachází tady přímo u těchhle dveří, u tohle domečku. Takže to jsou všechny, úplně všechny lokace tady v tomhle novém updateu. Pokud si chcete odemknout všechny nové questy, co teďka přibyly, tak akorát stačí se kouknout na celé tohle video. No a vlastně víte všechny lokace, takže to máte za minutku hotové. Za mě se to určitě vyplatí hlavně jenom kvůli těm boostům, no a taky dostanete docela dost gemů. Každopádně to bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbil a pomohl vám. Pokud ano, tak můžete dát like, odběr a napsat do komentářů. No já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.